ten, kdo chce elektřinu sdílet, tak jako první krok by si měl rozmyslet, kolik elektřiny je schopný někomu dalšímu dodávat. Udělat takovou ekonomickou rozvahu. Jsou k dispozici i online kalkulačky na internetu, anebo je možné oslovit nějakého odborníka, například takzvané ENCOMAS, což jsou energetičtí koordinátoři místních akčních skupin, anebo EKISI, to znamená energetická konzultační a informační střediska, která pokrývají celou Českou republiku a která poskytují informace a bezplatné poradenství, které je nezávislé. Když budu vědět, kolik teda elektřiny jsem schopná sdílet, tak dalším důležitým krokem je potom registrace na EDC. Ta registrace a celá ta administrativa probíhá z větší části online. Pokud někdo má třeba i elektronický podpis, tak nemusí nikam chodit osobně nic posílat, či je možné vyřešit online a není to zas tak administrativně náročné. Důležité také je, abych měla správné elektroměry, abych měla ta digitální zařízení, průběhové elektroměry, jak na mojí výrobně, tak na těch odběrných místech, a abych si ověřila s distributorem elektřiny, že mám ty správné smlouvy, které je potřeba. A další potom taková rozvaha je vlastně, za jakých podmínek budu tu elektřinu sdílet, za jakých finančních podmínek. Když elektřinu chci sdílet s někým třeba z rodiny, tak to může být úplně bezplatně, ale pokud se domlouvám s někým dalším, tak to nastavit tak, abych z toho profitovala já, když tu elektřinu vyrábím, abych ji dávala za takovou cenu, která se mě vyplatí, a současně ten můj odběratel, aby měl cenu nižší, než za kolik by ji dostával ze sítě. Thank you.